Podobu vedení města pro příští čtyřleté období už znají také v Terezíně. Ustavující jednání nově zvoleného zastupitelstva zde proběhlo ve středu 5. listopadu. Poprvé v novodobé historii města byla sepsána koaliční smlouva vítězných stran. Při svém prvním jednání zvolili zastupitelé do čela radnice nového starostu, kterým bude Daniel Trapány z vítězného hnutí ANO 2011. Ten vystřídá dosavadní starostku Růženu Čechovou. O pozici starosty Terezína ovšem velký zájem nebyl. I když mě to zklamalo, bylo 10 kandidátek, tak jsem předpokládala, že bude větší výběr, ale viděli jste sami, že byly pouze 2 návrhy, takže nakonec je dobře, že to takhle dopadlo. Tento nově zvolený starosta je tak ambiciózní a slíbil, že neuhne a že bude skutečně držet ten trend a pokračovat v tom, co je rozdělaný, tak to je jediný, co mu věřím a co mě teda těší na tom, že to nedopadne jako před 12 lety, kdy jsem opustila úřad. Nový starosta Daniel Trapány skutečně ve svém projevu zmínil, že chce v mnohem navázat na práci bývalého vedení města. Zároveň nevyloučil zájem o naplňování programových bodů všech i opozičních stran. Prioritou pro další volební období je dokončit rozpracované investiční akci, sestavit strategický plán, do kterého budou zapracovány volební programy jednotlivých volebních uskupení a stran. Chceme pokračovat v tom, co se dařilo v minulém volebním období a to, co bylo kritizované, se budeme snažit dál napravit, tak, jak se nám to bude dařit a ukáže nám všechno čas. Chtěl bych dál pokračovat a splnit lidem všecko to, co je možný a splnitelný díky i financím. Místostarostkou města zůstává Hana Rožcová ze Sdružení ženy Terezínska. Dalšími radními budou Roman Vítek z ČSSD, Zdeněk Rodus z Hnutí pro obce a Terezín, Vladimír Čech zastupující politické uskupení Naděje pro Terezín. Stejná strana má ve funkci i předsedu kontrolního výboru, kterým byl zvolen Bohumil Krajča. Já věřím, že budeme opozice spravedlivá, ale tvrdá. Tím, že mám funkci předsedy kontrolního výboru, tak skutečně půjdu po těch usneseních, které zastupitelstvo schválí a budu je chtít skutečně zkontrolovat, jak se má, ne jak to bylo v těch uplynulých obdobích.